srpnu meziroční inflace v České republice dosáhla 17,2%, přičem se opět očekávalo mírné zesílení meziroční inflace na 17,7%. Jde o první zpomalení míry inflace po 14 měsících. Zásadním důvodem tohoto poklesu byl hluboký propad cen pohoných hmot, který meziročně představoval minus 90,8%, což představuje návrat na únorové hodnoty. U ostatních položek spotřebního koše se vývoj stabilizoval a inflaci v srpnu zvyšoval jen další růst cen potravin a energií. Vůči červenci se spotřebitelské ceny zvýšily meziměsíčně v průměru o 0,4 což je nejnižší nárůst v letošním roce. Mírně opět vzrostly ceny energií u bydlení, cirka o 1 meziročně a také potraviny o 0,5 meziročně. Aktuálně je všude po světě inflace na svých maximech za minimálně posledních 40 let. Globální průměr nyní činí přibližně 10 Hlavním důvodem je z našeho pohledu fakt, že globální peněžní zásoba od začátku pandemie, to znamená od roku 2020, vzrostla přibližně o čtvrtinu. V absolutních číslech tento nárůst dělá 18 bilionů dolarů. Je to důsledek bezprecedentního kvantitativního uvolňování klíčových centrálních bank v čele s Fedem a Evropskou centrální bankou. Centrální banky v průběhu pandemie začaly masivně monetizovat státní dluh prostřednictvím nákupu vládních dluhopisů tím centrální banky přímo financovaly fiskální stimuly na podporu ekonomik zasažených pandémí, což je takzvaná poptávková inflace. Druhotnými globálními vlivy podporujícími růst inflace jsou takzvané nabídkové šoky. Za prvé, válka na Ukrajině s níž souvisí dramatický růst energií v Evropě a za druhé, pandémie zásadním způsobem nabourala globální dodavatelsko-odběratelské řetězce a tím se globálně výrazně propadla globální doprava. Faktory podporující českou inflaci jsou za prvé již několik let výrazně Utěžený trh práce, jinými slovy nejnižší míra nezaměstnanosti v Evropě, s čímž souvisí rychlý růst nominálních mest a za druhé rekordní rozpočtový deficit. Celoroční průměrná inflace by letos měla být kolem 15,4 v příštím roce by inflace měla postupně zpomalovat, ale stále očekáváme průměrnou inflaci kolem 8 a návrat míry inflace alespoň na dohled k cílové hodnotě České národní banky 2 se nedá čekat dříve než během roku 2024.